Takže na zdar lidi, já jsem Extra a vítám vás u dalšího videa tady na Poké SMP a jak vidíte za mnou už je náš obří Poké Stop, ale zároveň taky budova, ve které mám nově byt, je tam taky laboratoř na výzkum Pokémonů, máme tam továrnu a spoustu dalšího, co si dneska ukážeme, ale nebudeme na to dneska sami, dneska je tady se mnou totiž Halovec, čau Hejle! Čau, čau a kolem! Čau Oho, a... Jo, tak takhle. No tak za tohle tomu dejte určitě odběr a dejte na tohle video taky palec nahoru, protože to jak Hylovcovi, tak mě moc pomůže. A co tam ještě máš? Ty máš Ambreona, já mám hrozně rád tyhle Evolvy EV no tak ten je úplně nádherný, ty Ale všichni jsou krásní. A tenhle ten je ninja jako ty. No jasný, přesně. My k sobě sedíme. Já jsem si sem totiž pozval vy jste viděli, že tady na serveru taky je a tím pádem jakoby pokračuje ta naše série. Kterou jsme předtím měli spolu. Jediné, co, tak hilovec nebydlí u nás, ale bydlí tady nahoře, v džungli. A tohleto si prosím zapamatujte, protože to bude důležitý pro další uh, část této epizody. Teďka ale jdeme dovnitř. Hejle, uh, jdeme tam. Tady si můžeš posedět, můžeš si tady uh, vyhýlovat pokémony. To je velice důležitá věc, co tady našim návštěvám poskytujeme. Případně si tady Pokémony můžeš i poprohazovat. Já už jich tady teda taky mám spoustu pochytaných ze No ale hlavně tě tady vítám v našem McCitron SRO poké pokéstopu, který se točí tam vysoko nad námi. Já si to takhle i hezky přiblížím. A jestli se chceš nahoru podívat, tak musíš projít tady bezpečnostním rámem a vyházet mi tady nějaký svoje věci. Tak pojď, něco na to, hoď. Tak jo, tak uh, burger. Jo, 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 já si to takhle posunu. A jo, burger je v pohodě, dobrý. Ještě něco mi tam hoď, pojď, pojď, pojď. Tak uh, třeba kofe, jo, tak pokeval. No jo, hele, to se rozblikalo, to je. Hay, aj, tem, aj, hay, aj, aj. věci. Ale já ti to pro tentokrát odpustím, pojď si to tady sebrat. O, děkuji. Tak. A myslím si, že můžeme jít nahoru. Pojď, tady se ti bude hodně líbit. Tady máme Hejle takovouhle pěknou laboratoř. Já jsem se trošku inspiroval, uh, jak byl mnu uh, a tu v tom uh, Akvárku, jakoby, tak jsem to tady udělal podobně. A jelikož by do tohle Koblmon modu měli přidat, že můžeš ty Pokémony i uh, si přidat do nějakého bloku, jako kdyby do Pokémon farmy a oni ti budou někde zůstávat sponutí, tak. Já bych si je vlastně mohl nechávat i takhle, buď v nádržích, anebo samozřejmě v nějakých pěkných výbězích. Ale pro výzkum, tady máme takovéto uh, pěkné komory. Uh, myslím si, že to vypadá dobře. <laughs> wow. Líbí, líbí. Jo, je to skvělý. Já jsem se hlavně snažil použít nějaký materiály, který uh, normálně ve vanile nejsou a tyhle ty skleněné dveře, co se otevírají do boku, ty jsou úplně bezvadný. Hlavně se tam neutop, jo? Tady v té velké nádrži tady se dá i dejchat, protože je tu soul sand, takže to je trošičku jako lepší, ale <laughs> jinak je to docela nebezpečný, tak radši možná pojď ven. E, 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 dobrý, jsem venku. <laughs> dobře, dobře, já tenhle ten hlavolám zase zavřu a podívám se s tebou ještě nahoru, kde si určitě ulož Waystone. Pojď. Sice tady máme ještě hodně prázdných pater pod námi, ale tady jsem si udělal svůj byt, jak se ti tady líbí. <tějí> to je ústý, tady koukám kolečník, si jedeš. Jo, tady asi jo, jo, jo. budeš vařit. No, tady je taková malá kuchyňka s barem a tak. A hele dokonce já už mám i navařeno. Pojď se podívat ven, tady je takhle balkon a mám tady upečenýho nakašiho, proto není na serveru. Chudák. Padl do lávy, tak jsem ho aspoň takhle využil. no Neříkejte mu to, neříkejte mu to. A tady já mám ještě takhle jako postel, aby to nebylo tolik prosklený, tak jsem si tady dal takhle paravany, mám tady koupelnu, kterou jde mimochodem i cestovat zase dolů, až potom budeš potřebovat. No a venku je zase se posezení, aby to bylo jako takový hezký. Dokonce tady mám i grill, kdyby si chtěl něco ogrilovat. To je mega. Hele, dej si jídlo nějaký, já tady mám takovýhle speciální, který e, ti přidává i nourishment a ten tě zasytí ještě na dalších pět minut. To si klidně nech, to se ti bude hodit na nějakou výpravu. No a e, já tě vezmu ještě dolů a vás taky lidi, protože tam je ještě poslední novinka, která bude důležitá pro tu druhou polovinu epizody. Hele, vezmeme to tady po žebříku, slezeme opatrně dolů a dostaneme se pomalu k naší nové továrně, protože já sice ve videích nechci moc řešit create, i když je to strašně důležitý mod, ale zároveň ho potřebuju používat, protože jinak bychom tady nic nepostavili a už vůbec ne, tudle tu úplnou věc, co se tady táhne kolem naší základny, máme tady takovýto mechanický mixer, máme tady ručičku, co umí ukazovat dolů pod video, že máte dát like, dokonce se může i hejbat musíte jít dát like, jinak prostě mě ta ruka zabije a máme tady třeba i press a spoustu dalších věcí. Co na to říká, hejle? No, Koukám za to hřenou pusou přímě. Wow, to. Jo, ne ještě jsi neřešil create, jo, nějak. Ne, jako vůbec. To nevadí, hele, to nevadí. Ono to není jako nutný, ale pokud chceš stavět nějaký větší projekty, jakože já jsem potřeboval na tohle všechno udělat konkrét, tak se to fakt uh, hodí a uh, tady mi to jako hodně ulehčuje. No a když už teda tě tady mám, tak já ti ukážu i to, co není tak hezký, už tady mám sklad. Ve skladu je prostě vždycky bordel lidi. Máte to <laughs> tak určitě v pokoji, taky v kanceláři. Znáte to, všechno se hodí do šuplíku. No, tak já tady mám kupu truhel, ve kterých není úplně zrovna pořádek, no, ale, ale některý jsou srovnaný. Tady mám třeba věci k Pokémonům. Jo, jinak tady mám ještě únikový východ, kdyby tě to zajímalo. Kdybys někdy potřeboval ode mě uniknout, jo, tak <laughs> tohle všechno je totiž postavený na ruinách chrámu pouštního, takže využívám tady i tohle. A samozřejmě je tady i druhý vchod, takže nejenom druhý východ, ale je míti i druhý vchod. Tak hele, tady si zase vyhýluj Pokémony klidně, hačni si tady, dej si něco k a pověs mi, co na to říkáš a co ty a ta tvoje vesnice v džungli? <laughs> no tak, jelikož vesnice v džungli má být zarostlá, tak ty mojí nechávám tak volný průběh, takže to, co tady máš, tak je extrémní wow oproti tomu, co máš u mě doma, jo? Ale... <laughs> Za to chodím na výpravy. Jo, na výpravy chodíš, no tak to mi ukážeš, ještě, co máš za Pokémony teda. Ale tak zatím ti tak můžu ukázat tady. Cider. Jo, ten je dobrý, toho mám taky, ten je dobrý. Potom tady máme pána, který mě vždycky zabaví, když je potřeba. Jo, jo, Mr. Mime, ano, ano. <laughs> no, pak tady mám vodního kamaráda. Mm, Ty jo, tak to, je, to jsem ani nevěděl, že tady jsou takovýhle vodní kočky. Devot, jo. <laughs> jo, jo, z něho pak vyroste taková no, diváci to můžou vidět teď právě na obrazovce. Potom finální speciální Pokémon, který jsem našel a vůbec nevím, co to je zač, tak je tohle. To, to taky nevím, ale je to, nějaký prsatý tuříny. To, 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 je docela, to je zajímavá věc tohleto a, a, ten Mr. Mimes za ní vypadá ještě děsivý, vidíš ty ručičky? jo, jo, vidím, no. No ty jo, tak to máš zase úplně jiný Pokémony než já, protože já když se jako takhle kouknu, tak tady mám strašně moc Pokémonů, co jsou jako hezký. Já fakt se hrozně soustředím na to, abych neměl nutně užitečný Pokémony, ale abych měl nějaký hezký, rostomilý, takže místo těch klasických bojových, jako je například tenhle ten pouš sen tady, co jsem chytil hnedka poblíž poké stopu, tak tady je třeba uh, Soubak, což je takovýhle krásný jelen, který mu se mění paroží podle ročního období, takže ho máš vlastně s vícero skiny zároveň. Uh, mám takhle Arcanine, to už vlastně znáš, toho jsme chytali spolu. Tady tu krásnou želvu, tu jsi schytil ty v naší sérii, ale já už jsem ji taky potkal. O, a ty máš tu, ty máš uh, Slugmu 2, uh, jo, Machkargo, tak, to, tak to ještě neznám vůbec. Já mám jenom Slugmu, tak to už už máš druhý Evolve, ale z těch ohnivých, hele, tak já tady mám ještě Repideše. Mně se hrozně líbí Ponita a Repideš, nevím jak tobě. Ale mně se líbí třeba pincer, to je takový zabijáček. Mm, a ten se zrovna taky hodí tady do pouště. Jo, jo, taková ta ukázka Pokémonu se mi líbí, že to prostě není ta série jenom o stavění, a, ale že to je i o tom to je bezva. No hele, a zlatý hřeb večera, já mám rád ty evolvy Eevee, tady mám uh, Liféona. Wow, ok, ten vypadá mega dobře. No Citrone, ale... Ale se právě taky líbí, no povídej, povídej. Musím ti ukázat speciální Shiny edici Digleta. Víš, co znamená Shiny? No, měl by být nějaký vzácnější a barevnej, on má čumák barevnej! Jo, má fialový. Oh, tak to je na <laughs> okay, modralej. Ty jo, tak to, to, jsem vůbec nevěděl, že tady jsou i shiny Pokémoni. Tak to budeme určitě chytat. Když chytíš takového shiny Pokémona, tak reálně dostaneš i takový speciální achievement na to. Jo, no tak to, tak to já se budu teda snažit a toho spotkal úplně normálně, jo, někde. Jo, úplně náhodou v jeskyni, myslím, to bylo. Mm, jo, super. Víš ty co? Já myslím, že bychom měli spolu někdy vyrazit na výpravu, třeba i do Nedru nebo, nebo třeba do Endu, uh, ale ty jo, já už jsem úplně jako plný dojmu, uh, takže tady to asi rozpustíme uh, a já půjdu s lidma. Si věnovat té úplné věci kolem naší základny a bude pro nás důležité právě, kde je hejlovec, kde je spawn Hunga Bunga a další důležitý místa tady ze serveru. Každopádně já ti moc děkuju za návštěvu, doufám, že ti tady líbilo. A až budu mít hotový i ty další patra, tak tě určitě pozvu. A ty mě pozvi zase do té tvojí džungle, jo? Je, jasný, okej, okay, díky moc za prohlídku. Já už taky budu muset letět. Tak se měj citrone. Díky. Tak jo, čau, čau. A nezapomeň čau, si tady čau, určitě odemknout ten Waystone. Jo, ten už bych měl mít. Díky moc. Měj se, čau, já zdrhám. Čau. Tak jo, určitě mi dolů napište, jak se tahle ta prohlídka líbila vám, jestli se vám tenhle ten dům líbí a případně byste tady chtěli i bydlet. A já se tu teďka spojit s druhým člověkem tady na serveru, protože tomu se náš Pokestop také tuze zalíbil. Čau, Kelo, no ty jsi <coughs> přijel rovnou vlakem, ahoj. Hello, to Kelo. No krásně si to zaparkoval. Hele, skoro, skoro <coughs> přes Vesně. Dámy ja. a pánové, Kelo mi tady přijel pomoc, abych vám ukázal, že už tady máme funkční vlak, funkční koleje, ale ne tak úplně. Budeme tohle to všechno ještě zvedat, pokládat to na hromady štěrku a hlavně by to chtělo celé dovést kolem Hejlovce, kterého na to taky pomalu napojíme, až na spawn do vesnice a právě tamto celé zmodernizovat ve stylu téhle téme poké uh, Pokéstop budovy. Ale uh, to až později v epizodě, to až později v sérii. Uh, Kelo, ty seš ná Vštěva, tobě se měm věnovat. Ahoj, co, co, potřebuješ? Ano, já jsem velice paráda navštěva, protože tě jdem ukradnout na spawn, protože jsem si všimnul u těba tento úžasný mm. pokestop, co tu máš, nachystaný takto parádně. Tak mi tak napadlo, že bychom něco podobné mohli spravit na spavně. No, to by bylo skvělý a můžeme to udělat vlastně u každého, kdo má nějakou vyšší budovu takhle. A vždycky by se tam dali odměny a hele i maty s tím pomůže. To bude, to bude super. Definitivně, definitivně, určitě. Tak jo, tak půjdeme na spawn a řekni mi teda, uh, jaká je tvoje představa. No, víte na našem mě až tak krásně modernom spavně. Chcela by to zmodernizovat celé, souhlasíš určitě. Mm -hmm, jo, určitě. Ale nějaký baráky bych klidně nemodernizoval, ale jenom bych je skopal, protože tolik budov zatím nepotřebujeme. stačili by třeba tři, Pérna. čtyři a ti můžou být nějaký obchody. No, ono totiž to, chcel by som tu zavěst menu. To znamená, že bych jsem tu chtěl tlačit braskojny, protože chcel by som jich používat město diamantov, ty jsou nudné, ty jsou vanila, prostě braskojny jsou... Cíl, život a všecko. A hmm. na to... Potřebuji spravit mašinu. Kdo by mi vedel pomoc a navrhnul by mi tu nějakou modernější budovu, která by skovala tuto mašinu dovnitř? Jo, nikoho takového neznám. Uh, ne, takhle. Já se jako nespecializuju jenom na stavění, ale stavím rád, takže určitě ti rád pomůžu a něco vymyslíme. A navíc já už jsem schopný generovat obrovské množství toho bílého konkrétu, takže mohlo by to vypadat všechno pěkně moderně. Perfektně. Tak to by vyloubí neskutečně. Potřebuješ tři mašiny na to, aby si vyrobil kojny. Jo, to už jsem vlastně dělal, když jsem kraftil ten vlak. Ty uděláš bráz, potom z něho uděláš nugety a presneš to na koiny, že jo? Přesně tak. Mm -hmm. Jo, tak to jo, tak to bychom zvládli narovat do jedné nějaký i klidně menší budovy a zautomatizovat mm. to a mohlo by se z toho udělat místo jediné, kde se bude vyrábět ta měna. Byla by to taková vlastně Poké SMP banka. Přesně tak, přesně tak. To to by Jo, tak jo, tak to, to jsem pro. A, a to by mohlo stát vlastně i rovnou někde tady u sponu a na vrchu by mohl být teda ten Poké stop, jako mám vlastně já, že jo, na budově. Definitivně, to je gůl tomu jsem prostě bavil. Jo, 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 no, tak, tak to je skvělý. Tak vidíte, ty co všechno se tady nedomluví dneska. Já se budu v dnešní epizodě ještě teda věnovat těm vlakům, ale připravím si na tohle materiál a domluvili bychom se, Kelo, a sešli bychom se a postavili to teda. To bude mm -hmm. to bude úplně superový. Určitě. Potom, až si bude ještěhat ty tě vlaky, tak mi určitě daj vedět, mm -hmm. protože rád bychom tu postavil na ně a na ně, nějakou tu stanicu. Jo, že bychom tady udělali jako kdyby uh, nádraží, jo, pražský jo. takový. Přesně, pražské jsem Jo, no tak dobrý, tak to bude skvělý. Já teda plánuju ty vlaky úplně jednoduše přivízt z východu a tady vlastně už si potom s tím můžeme dělat, co chceme, uděláme si nějaký zatáčky a dalo by se to navést i k ostatním. Jenom myslím, že Bright s Matim jsou teďka nějak daleko odstěhovaný, takže tam by se to muselo tahat asi nějak nedrem, nebo, nebo jak bys to udělal? To no už by jsme nějak vymysleli, ale pravděpodobně by jsme spravili neder tunelaž k ním. Jo, jo, no tak jestli to jde, tak, tak to je super, jakože by se ten vlak portnul do jiný dimenze a potom yes. by bylo potom by byl tam. Jo, takhle si na to klepnem klíčem, teda jak kdybychom si plácli, platí, ale chtěl jsem se tě zeptat, ty máš tu farmu na železo, nemáš nějaký mm -hmm. železo navíc, protože ty koleje, oni si dělají sice z nugetů, ale já je těžím a to je docela na dlouho. Kolik by si toho tak potřeboval? No, ideálně i třeba stack bloků, vůbec by mi to nevadilo, popravdě. Upřímně, nejsem si jistý, či mám stack bloků, ale klidně se pojď ku mně portnout. Mm -hmm, mm -hmm, jsem u tebe. Výborně. Jako není to potřeba, jestli toho bude míň samozřejmě, cokoliv mi pomůže, protože stejně z bloků se dělají ingoty a až z těch ingotů nugety, jo, takže v pohodě. No, tak to by bylo úplně skvělý, ale tohle by mělo dát opravdu na hodně kolejí a minimálně na spon to teda dosáhne. Děkuju moc, děkuju moc, tak já zase letím, jo? Čau, čau. Čau, čau. Ještě tady pohladíme Rexara. Čau, Rexar, měj se. Sice <laughs> je to Pokémoní modpack, ale musíme pozdravit i kočku. Schválně, kdo máte kočku, napište mi dolů do komentářů, jak se jmenuje. No, tak to vidíte a s materiály už to máme vyřešený. Jdeme stavět. Pro vás to možná byla jenom minuta, ale pro mě to byly dva týdny tvrdé práce, kdy jsme položili více než tisíc bloků kolejí, což jen tak pro představu je více než 15 staků, které jsme nevyráběli úplně automaticky. No a samozřejmě na to bylo potřeba ještě třikrát tolik podkladových bloků, aby to všechno fungovalo. Ale víte vy co? Stojí to za to! Počkejte, já vám něco ukážu. Vyrobíme si tady něco, co už dávno znáte z Bright Landu a zároveň je to docela ironie, že to tu máme, protože proč bych stavil koleje, když se můžu teoreticky vždycky teleportovat. Krása je jednak v tom, že tyhle ty koleje spojují naši základnu se spawnem fyzicky, ale zároveň s na ně taky můžou napojit různí hráči a taky si postavit svoje mašinky. My máme sice zatím jenom takovýhle malý vláček, ale myslím si, že pokud budeme chtít, tak bychom na streamu mohli postavit něco velkého a mohla by to být fakt Sranda. Už teďka vím, že podobný kole si chtějí postavit i ostatní tady z Poké SMP, takže k něčemu to určitě bylo. No a samozřejmě, když si sem naložíme materiály, tak můžeme jet přes poušť, přes moře, ale i přes planiny, přes řeku až na spon. No a tady můžeme začít s modernizací. Jak vidíte, máme nově dostupné i věci z Endu, čím se nám odemiká zase spousta nových crafting receptů, včetně novýho Masterballu, ke kterému doufám, že se taky dostaneme. Abychom si mohli chytat ty nejlepší Pokémony ideálně na jeden jediný pokus, ale na to už se těšte příště. Já vám děkuju za sledování tohoto videa. Pokud chcete vidět další taková, určitě dejte palec nahoru, mějte odběr, zvoneček, znáte to. No a já vás poprosím ještě o jednu věc. Jestli budete chtít, zastavte se na některém ze streamů ve středy, pátky a neděle večer, protože právě tehdy připravujeme nové epizody z Poké SMP, Raftu a dalších sérií a vy můžete být u toho. No a samozřejmě budu moc rád, pokud si pořídíte třeba i jenom to nejmenší členství a tím tohle to všechno šílenství podpoříte. Pokud už členství máte, tak se případně podívejte i tady nahoře na kofí, který si nebere ani jedno procento z toho, čím mě podporujete. Můžete se tam přehlásit, ale samozřejmě taky nemusíte. No a taky se podívejte určitě na Real Geek, kde máme naše nový veselý kyselý vaky a spoustu dalšího merče. S tím se chytají Pokémoni nejlíp a taky se s tím dobře sledují streamy. Konkrétně vás ještě pozvu na speciální událost, která bude začínat tuhle tu neděli 16.7. od 8 hodin večer a bude se jednat o speciální stream za 11 let na YouTube, protože už to bude 11 let od té doby, co jsem to na ten kanál založil a co mě ty videa pro vás moc baví dělat. Au. Tohle už bude pro dnešek všechno. Já si to tady ještě vyzdobím, dodělám si nějaký stanice, kde se ten vlak bude moci otáčet, napojím na to ještě hejlovce, teda doufám. No a hlavně se vrátím domů k našemu prvnímu pokynu stopu tady na Poké SMP ale tím připravovat další podobná šílená videa s ostatními. Mějte se pěkně, uvidíme se zase příště a zatím čau ciao.